Viděl jsem světelnou bytost. Přišli nás zachránit. Je silnější, než jsem čekala. Žádný člověk nemá takovou sílu. Světelné bytosti, portál do jiné dimenzie. Mal by to být začátek nové etapy lidstva. Zajdem na drink? Rád. Tvoje schopnosti můžou přilákat silné síly. Jen zblížení dvou protikladů dokáže vytvořit tak silnou harmonii na to, aby zastavila konflikt. Čekají vás náročné dny, možná týdny. Přišla jsem vás ochránit. Vedma. Nová epizoda už v piatok na Vojo.